Jedná se o charitativní běh pro Vojenský fond Solidarity. Tento rok je to jubilejní 5. ročník. Začali jsme v roce 2014. Byla to vlastně první sbírka na ty naše 4 padlí výsadkáře, kteří padli v Afghánistánu. Na základě toho se půl roku poté zřídil Vojenský fond Solidarity, který od té doby funguje. Můžu asi prozradit, že v tuhle chvíli je na jeho účtech už 10,5 milionu korun a jeho smyslem je pomáhat rodinám těch padlých vojáků, ať už padlých při služebním nasazení v České republice nebo v zahraničí. Troufnu říct, že jich bude kolem 300. To je zhruba číslo, které bylo minulý rok. Podle těch ohlasů na Facebooku očekáváme podobný zájem. Běh je dlouhý přesně 3 kilometry. Začínáme tady v klášterních zahradách a končíme na letišti výsadkového praporu. Ten vzdálenost 3 kilometry není zvolena náhodně. Je to vzdálenost, kterou každý výsadkář jednou ročně přezkušovaný musí uběhnout za 12 minut. Tak nevím, jestli slavili, nevím, jestli vojenský den ze vším všudy, ale zahajovali jsme včera oslavy vzniku výsadkových jednotek tím, že tady byly sportovní družstva výsadkových veteránů a měli jsme výsadkové veterány na memoriálu Štefana Baníče a zakladatelů výsadkových vojsk. A při té příležitosti pan starosta navštívil veterány a podíval se, jakým způsobem veteráni bojují ještě. Pane starosto, jaké to bylo? Úžasné, jako vždy s armádou. Prohlídl jsem se některé věci, které jsem neznal, jsem se trošku poučil, popovídal jsem tam s některými vojáky, kteří sloužili v Prudimi a žijí třeba dnes až v Košicích, takže pro mě určitě příjemný strávený den a byl jsem popravdě i překvapen, jak hojná účast byla, jak to tady pan plukovník vzorně zorganizoval. Pan plukovník nepoběží, protože pan plukovník potom musí rychle na letiště. Oslavy navazují na charitativní běh a pokračují na krodimském letišti, kde široká veřejnost bude mít možnost zhlédnout veškeré ukázky, bojovou techniku a podobně, nějaký kulturní program. Takže akorát pomůžu panu starostovi odstartovat a mizím na letiště.
Já jsem to ještě nezmál. Já jsem to ještě nezmál. Máte jí?